emotivní jsou pro tebe tyhle chvíle, kdy ses přijel rozloučit s klukama, vyrazil si na rafty a v podstatě máš tu poslední příležitost být členem tohohle týmu? Tak já jsem hlavně rád, že jsem vůbec tu možnost dostal, že jsem se mohl přijet a mohl se rozloučit. A to, že to vyšlo takhle skvěle, že jsem byl s klukama na raftech, tak to jsem si moc užíval. Strávil jsem tady krásných 7 let v A-týmu a vždycky jsem si to moc užíval, takže jsem rád, že se to podařilo i takhle pěkně ukončit. Já teda vím, že si včera před klukama měl takovej kratší projev, kdy jsi jim poděkoval za to, že ti umožnili v podstatě stát se tím, čím se stal. Tak řekni, jak na mě kosy byl? No, tak kluci chtěli, abych zpíval, ale já myslím, že zpívá se jenom, když přijde někdo novej, tak jsem to vzal trošku jinak. A řekl jsem tam tak, jak to cítím, nebo tak, jak to myslím. A samozřejmě byla to taková chvilka, kdy jsem na měko byl a měl jsem co dělat, abych to udržel, aby nebyly slzy, ale nakonec jsem to zvládnul a myslím si, bo jsem rád, že jsem měl tu možnost to všem takhle říct, jak to cítím a poděkovat jim za to. Já myslím, že to rozhodování o tom, zda přestoupit ze Sparty do Boloni, pro tebe vzhledem k tvý kariéře nebylo tak úplně těžký. Předpokládám, že to pro tebe znamená velký krok v tvý kariéře. Jak moc se na to těšíš, na ten přesun do jiné země? Budeš mluvit jiným jazykem? Bude to velká zkouška? Přesně tak, bude to pro mě test, bude to pro mě zkouška a sám uvidíme, jak jsem na tom připravený, protože člověk si říká, že je připravený, že to přišla ta chvíle, ale pak když tam je, tak je to určitě něco nového a budu se s tím muset zvládnout, poprat a ukázat, že na to mám. Víš, do čeho jdeš? Já jsem, nebo určitě jsi měl možnost se do Boloni podívat, mluvit s lidmi, kteří se s tebou budou vídat teď pravidelně, tak jaká je tvoje představa, co tě tam čeká? Tak jaká je představa? Tak město jsem zatím úplně neviděl. Z města jsem viděl nejvíc nemocnic, ty mají docela pěkný na zdravotních prohlídkách a co se týká lidí, s kterými jsem se bavil, tak všichni na mě působili hrozně fajn. Byli velice přátelský a se vším se mi snažili pomoct za tu krátkou chvíli, co jsem tam byl, takže věřím, že takhle to bude i na hřišti se spoluhráčem a s trenérem, že nebudu mít žádný problém, ať už s trenérem nebo se spoluhráčem a že mi spíš pomůžou. Ten tvůj odchod samozřejmě prožíval i fanoušci, pro který pochopitelně jsi byl jedna z těch nejzásadnějších postav tohoto týmu, tak jak moc ti budou chybět? Protože předpokládám, že za tu dobu těch 7 let jste si nějaký vztah vytvořili. Tak přesně tak, tak já myslím, že mi to bude chybět obrovsky všichni naši fanoušci, ať a hlavně i Letná, prostě domácí prostředí, pro mě byl vždycky svátek, když jsem tam mohl hrát a když třeba přišel plný stadion, tak jsou zážitky, na který nikdy nezapomenu a to jsem si moc užíval a samozřejmě to když jsem tady dal branku a fanoušci řvali moje jméno, tak to mi zůstane navždycky v hlavě. Na který ty momenty budeš nejvíc vzpomínat? Je to ten tvůj premiérový gol v derby nebo tituly? Co jsou ty momenty, ke kterým by ses rád vrátil takhle ve vzpomínkách? Tak asi určitě, nebo jednoznačně to bude můj první start doma s Příbramí, pak je to můj první gol v derby se Slavií, to si asi budu pamatovat, nebo to mi vždycky tak nějak naskočí, když se bavíme o těch věcech, takovejhlech, tak vždycky mi naskočí ten gol v derby a samozřejmě tituly, to bylo úžasný a na to se nezapomíná. Já jsem se tě ptal na lidi v Boloni, ale co lidi tady na Spartě? Kdo ti za tvoji kariéru tady nejvíc pomohl? Komu nejvíc děkuješ? Ať už třeba z tvých spoluhráčů nebo z realizáků? Tak já bych to určitě takhle nechtěl shrnout na jednoho člověka nebo na pár lidí. Já bych strašně rád poděkoval spoluhráčům, trenérům, fyzioterapeutům, masérům, všem lidí okolo, co se o nás starají, ať už i vám,
co děláte tady rozhovory, všichni, co pracují na Letný. Tak já bych strašně moc rád poděkoval opravdu všem lidem, protože myslím si, že je to, nebo všichni jsou součást Sparty a nejde říct, že ti pomohl jeden člověk nebo dva lidi. Myslím si, že to vždycky bylo tak, že jsme fungovali jako celek a mě tady pomohli snad úplně všichni z toho klubu, takže opravdu já bych strašně rád poděkoval úplně všem a obrovsky, obrovsky si vážím, že jsem toho mohl být součástí. Jak moc ti v Itálii bude chybět Brába? Tak Brába, to je kapitala sama pro sebe. Ten mi chybí, když jsem bez něj 2-3 dny, tak už mi chybí a už mu volám a píšu. Takže pro mě to bude tohle obrovsky taky těžký a náročný, že odejdu a nebudeme mít ten každodenní kontakt, na který jsme zvyklí a nebál bych se říct, že jsme opravdu jak bráchové, takže ten mi bude chybět opravdu moc a jsem na to zvědavý, jak se s tím budu vypořádávat. Moje obvyklá otázka na závěr, až se Láďa Krejčí bude ve své kariéře v 35 vracet zpět do Čech, takže předpokládám, že ten klub, který si vybereš pro svůj návrat, vůbec nemusíme řešit. Přesně tak, když bude zájem ze Sparty, tak určitě do jiného klubu bych nechtěl. Chtěl bych sem, tady jsem doma.